5, 4, 3, 2, 1. Teď 30, pravá 3, 70. Horizont full do levé 2 plus, 70. A bacha, levá 2 přes horizont, probrzdí do pravé 4 minus, neřezat, sežírák. 70. Levá 4 plus kill, moc, do pravé 3, 50 rovně. Horizont u stromu, 30. Pravá 4 minus, 30. Levá 4 minus kill, zavři. Levá 4 minus kill, zavři, do pravé 2, 70. A levá 7 zavři, levá 7 zavři. Do pravé 5 bordel. Pravá 5 bordel, 40. Levá 2 kill, 40. Levá 3 plus, 10. Levá 2, váže pravá 2 minus kill, neřezat, do levé 3 dlouhé. Prsta váže pravá 5 kill, bordel moc. Bacha, pouze řízni, 40. Horizont vpravo probrzdí, váže levá 9 za strom. Levá 9 za strom. 40. Levá jedna dlouhá, dlouhá. 100. Levá jedna, 40. Pravá jedna přes horizont full u sloupu, 50. A pravá 4 plus kill moc, neřezat. Na horizont do levé 4 minus zavře. Na horizont do levé 4 minus zavře. Váže pravá 3 kill, do levé 3, váže pravá 3 plus full, 70. Pravá 2, do levé 5 minus, odboč bordel. Levá 5 minus, odboč bordel. 10. Pravá 5 neřezat, open. 10. Horizont vlevo řízní full, do pravé 2, zavře 4 plus, zavře 4 plus, 10, levá 5 bordel. Levá 5 bordel, do pravé 4 dlouhé. Zavře 5 bordel, zavře 5 bordel, váže levá 4 bordel, levá 4 bordel, do pravé 2 kill řízni, do levé 1 dlouhé, 20, levá 1 kill, 20, horizont dlouhý, dlouhý, do pravé 2 plus, váže horizont hned levá 1 minus dlouhá, 30, levá 2 kill řízni, brzda, váže pravá 2 kill přes horizont řízni, do pravé 1, brzda 30, retarder zprava. Ostrý moc. 30. Pravá 2 kill, 10. Levá 3 kill moc. Váže pravá 2 kill, 10. Bacha, na kostky pravá 3 kill. Váže levá 5 na asfalt. Levá 5. 10. Pravá 4, 5 kill. Pravá 4, 5 kill. Do levé 5 zavří, do pravé 5. Odboč do úzka, odboč na mě. 100. Levá 1, 70. Levá 4 kill, levá 4 kill. Váže horizont vpravo, 40. Pravá 4 zavři. Do levé 3 dlouhé ven. 10. Levá 2, 30. Horizont dlouhý full, 100 rovně. Pravá 2 plus kill, váže levá 2. A 20, brzda, pravá 2, bordel, bacha dlouhá, bacha, zavře 4-5, zavře 4-5, bordel. 10, levá 6 kill, bordel, levá 6 kill, bordel, 70. Pravá 5, bacha neřezat, pravá 5, bacha neřezat. Váže pravá 4 kill moc, pravá 4 kill moc, do levé 6, do levé 6, do pravé 6, 7 kill, pravá 6, 7 kill, 10. Pravá 1, 40. Levá 6 kill. Levá 6 kill. 20. Pravá 2, neřezat. 30. Levá 1 dlouhá, váže pravá 1. 50. Levá 3 plus přes horizont. Levá 3 plus přes horizont. Dopravé 2, dlouhé, dlouhé. 40. Pravá 4 minus, bacha bordel. Pravá 4 minus, bacha bordel. 50. 50 a bacha, levá 6, zavře 7, levá 6, zavře 7, 20, pravá 3, 4, neřezat, pravá 3, 4, neřezat, 10, levá 4 plus, váže pravá 1 kill, 20, horizont 10, brzda levá 1 na horizont, hned levá 6 kill, odboč, horizont a levá 6, odboč, do pravé 1,
do levé 1, 30. Horizont, do pravé 3 kil. Do levé 2, dlouhé, bordel moc. Do pravé 3 kil, do pravé 1, dlouhé. Bacha, váže pravá 5 kil. Pravá 5 kil bude. Teď pravá 5 kil, váže levá 2, 20. Levá 2 plus dlouhá moc. Brzda, váže pravá 4 kil. Pravá 4 kil. Do levé 4 kil moc, do pravé 5 kil moc, neřezat. 30. Levá 4 plus bordel. 70. Bacha, pravá 5 kil moc, pravá 5 kil moc. Do pravé 3 dlouhé, 30. Levá 6 odboč, levá 6 odboč. 10. Levá 1, do pravé 1, 50. Levá 4 kil, do levé 3 kil, bordel. Bacha, do pravé 5, přes horizont, neřezat, bordel. Váže pravá 6 kil moc, neřezat. Pravá 6 kil moc, neřezat, 40. Levá 3 kil, 40. Levá 4 kil, bordel, řeš. Váže pravá 5, dlouhá, zavře. Do levé 1, 30. Levá 1, 30. Pravá 2, váže pravá 4 kil, řízni. Do levé 2, 100. A levá 6 bude. Levá 6. Do pravé 3, 5 kil. Pravá 3, 5 kil. Do levé 1, do pravé 1. A brzda 10, pravá 6 odboč. Pravá 6 odboč. Na horizont. Váže pravá 3, 4, úzká. Do levé 1, 40. Levá 2, 30. Pravá 3 kil, bordel. Na horizont vlevo váže pravá 5 kil. Horizont vlevo váže pravá 5 kil. 10, bacha levá 8. Bacha levá 8. Do pravé 4, 40. Levá 2, 50. Pravá 4 minus. Pravá 4 minus. 20, levá 6. 20, levá 6. Váže pravá 6 kil. Pravá 6 kil. Váže levá 5 kil. Do pravé 6 minus kil moc. Pravá 6 minus kil moc. Na horizont. Do pravé 3 dlouhé. 40. Levá 3 kil moc. 30. Pravá 2 kil. Proprstí. Váže levá 6. Zavře moc. Levá 6. Zavře moc. Váže pravá 4. 10. Pravá 4. 10. Pravá 3 kil. Do levé 3. Bacha. Levá 3 kil moc. Do pravé 3 dlouhé. Dlouhé. Bacha. Zavře 4 kil moc. Zavře 4 kil moc, do levé 2, do pravé 3 plus kil, do levé 2, 10, pravá 1, 30, levá 1, bacha, zavře 4, na horizont 100, dobrý.